.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardors Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCYBLACKEDICI. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videjka ze série Jak na devítky. Uh, teďka tady byla uh, byla tady denní odmlka, protože včera byl ten velký stream z peče 10.0, za který vám chci moc poděkovat. Bylo tam spoustu lidí, uh, bylo to super, byl to fakt skvělý stream. Užil jsem si ho. Záznam máte případně veřejný na YouTube, takže se stačí jenom podívat uh, přes můj kanál, tam do sekce live nebo živě. A můžete si pustit uh, ten stream preview nadcházejícího velkého peče 10.0, který přinese i československý heviny, mimo další spoustu věcí, pokud jste neviděli, pokud vás to nějak minulo, určitě se na to podívejte. Ale teď už se vrneme na další devítku, další tech 3 devítku, kterou, která tady na nás čeká v sérii a tou jsem zvolil Škodu T50. Je to proto, protože jsem měl nějaký devítky v garáži, a chtěl jsem nejdřív odjezdit zásobníky, to znamená, jezdil jsem Škodovku, jezdil jsem Standarda. A teďka jezdím Aliena, to znamená T54E1 devítku před T57 Hevinou. Uh, Škoda T50. Za mě to je reálně třeba top 3 devítkový metko. Spolu se standardem. Ještě třeba Škodovka, Standard PTAčko. Jsou pro mě osobně asi úplně top 3 devítkový metka, Vysvětlíme si, proč. Uh, ta Škodovka má 3 raný zásobník, uh, 3x310 alfu, 2600 dpm, což není zase tak uh, důležitý uh, údaj, protože je to zásobník. A u zásobníků obecně dpm -ko neměříme, měříme barst, barst, to znamená, jak rychle jste schopný vysypat daný damage za uh, danou časovou uh, dobu, to znamená v tomto případě to je 930 damage za uh, 5 vteřin protože v tom zásobníku, že o první ránu máte nabitou, takže tam se ten interklip nepočítá a ten interklip se počítá tedy jen, jenom mezi první a druhou a druhou a třetí ránou, takže 5 sekund. E, 937 v průměru za 5 sekund, s tím, že ty rány jste velmi dobře schopný i trefit a probít, protože máte 3-2 aim time, což není zas tak dlouhá hodnota a jste schopní skoro plně doměřit mezi těma ránama v klipu. E, 0,317 přesnost. A uh, celkem pěkná pene, 254 a PCR uh, 319 HEAT. Já tam teda vozím kalibrovky a uh, právě kvůli těm HEATům, uh, protože mít devítkový metko zásobníkový z, uh, z 319 pardon, pene je opravdu super. Uh, když si třeba porovnáme mm, tanky, který mají fakt bola, hodně bolavou pene. Třeba ten Objekt 84, na který jsme si dělali videjko nedávno, ten má 270. S kalibrovkama by to bylo 297, což je i tak o nějakých 20 míň, než má ta Škodovka. Petn, uh, tak ten by byl úplně že jo, v high, protože ten má 265, kalibrovka má 278. To znamená, Škodovka uh, velmi, velmi těží právě z té svý hodně dobrý penetrace. A ani v desítkách vůbec nemáte problém jakkoliv uh, se nějak projevit. 8 stupňů deprese... Uh, to je velmi příjemný, uh, 420 H, to je taky velmi příjemný. A doporučuji ty H střílet a vozit a zkoušet uh, hrát přímo pro ty H. To znamená, když uvidíte nějaký tank dozad, opravdu si zkuste dát záležit, pokud vám to situace bude umožňovat. Zkuste do něj proměňovat, uh, nebo zkuste prostě proměňovat ty H. Je tam velký nárůst, nějakých 23%, 25% CCA oproti té standardní munici a uh, na klip jste schopný si barstnou klidně za 13, třeba když si porolujete, což je, což je hodně příjemný, co je taky příjemný u té Škodovky, tak je 60 maximálka, tu máte 20, máte 24 koní na tunu, to znamená, ta pohyblivost tam opravdu je a to je v podstatě tak nějak všechno, co od metka potřebujete, vy potřebujete dobrou pohyblivost a potřebujete dobrý dílo, což tady ten stroj má, a pokud máte tady ty dvě, tady ty dva atributy, tak už nepotřebujete za stolik třetí atribut, a to je armor. Nicméně armor tady toho stroje, nebo takhle, rozhodně se nedá říct, že by to byl nějaký jako nějak, to vůbec ne. Jde o to, že tady na boku máte spaced armor a ono to je i vidět tady, když si zoomnu, že je tady jakoby svár a ten svár pokračuje takhle po celém tom boku. A tady je svár. To znamená, že tahle uh, ta Škodovka má podobně jako třeba ruský Heviny, uh, ty boky jakoby do Včka. To znamená, že uh, ten efektivní pancíř není tady tahle rovná plocha, ale tady ta diagonála. To znamená, že na rozdíl od desítkovýho TVPčka, který má totálně papírový boky a jdete Hčkovat, tak že Škodovka nejde Hčkovat do boku, ale zároveň jste schopni bounceovat v občas totálně smysly když vám enemák trefí právě tady ten hodně naúlovaný Space Armor pod velkým úhlem. Vrchní pláty taky dokážou bouncovat skrze halu z úhly. Dokonce i ta tureta, ten mantle dokáže něco bouncovat. Jinak ta tureta není rozhodně jak silná. Celkově, pokud něco bouncete s tou škodovkou, tak za to z velké části může nějaký šílený úhel. Nejsou tam jako nějaký vysloveně prostě místa, kde je 400 mm a nejde s tím nic dělat. Ta škodovka je obecně papírová, ale občas se vám podaří občas se zaštěstí a uh, třeba vás bouncne uh, něco do nějakého prasáckého úhlu někde, uh, kterých tady je celkem hodně v těch úhlech. Uh, ke statistikám, uh, za 50 bitev jsem s, s tím strojem měl skoro 3400 DPG na 78 winrate. Uh, to není špatný, nicméně jsem s tím byl celkem... Dost nespokojený, protože vy, co jste byli na streamech, tak mi to můžete potvrdit. Uh, já jsem tam držel nějakých třeba 3600 do 35 bitev. A uh, já jsem tu Škodovku hrál jednoho dne, uh, hodně pozdě večer, ještě na večerním streamu, na no což se jako nechci vymlouvat, nemusel jsem to zapínat, ale zapl jsem to a byl jsem unavený, hrál jsem špatně, měl jsem špatné hry a uh, měl jsem několik her třeba jenom za 12-15 damage. Což mě bohužel hodně poznamenalo teda tady na tom čísle. Ale i tak je to uh, si myslím celkem hodně slušný DPG. A hlavně ten stroj je DPG mašina jako prase. Uh, skrze ten zásobník, skrze to dobrý dílo, jste schopni proměnit své rány. Pohyblivost vám dobuluje, dojet si včas uh, pro uh, enemáky. A s tím pádem další damage. A za mě... Fakt se mi ta škodovka hrála asi asi nejlíp devítkových víkových medek uh, a to nepřeháním. Až si tu škodovku zařadíme uh, do tier listu uh, na konci videa po replay, tak možná budete překvapený kam tu škodovku dám. Tak uh, mám pro vás jeden replay. Uh, bohužel se mi nepovedlo dostatečně dost dobrých replayů, abych vám jich ukázal víc. Ale uh, tady ten jeden je sice top tier v hodně dobrý matchmakingu. Ale mm, v desítkách se toho za stolik nemění. Uh, jediný co, tak musíte se dávat větší pozor na třeba alfy. Drona v tady té bitvě je proti mě dost velkých alf a to jsme na osmičkách. Uh, 640, 640, 460. Uh, jediný, nebo velká výhoda, uh, být s tou škodovkou top tier. Uh, je ta, že nemusíte de facto vůbec spamovat goldy. A uh, se vším, nebo s naprostou většinou si poradíte standardní municí. A taky héčka jste schopný o dost častěji využívat. V desítkách, tam samozřejmě už ty hity kolikrát musíte nabít, uh, což potom má za následek nižší damage output, protože ty hity máš sam samozřejmě, že o menší alfu, myslím, že je 260, oproti 310 APCR alfy alfie. Uh, ale zrovna ta Škodovka není jako nějaký stroj, kde by absence toho replaye jako top tier byla nějaká jako důležitá. Myslím si, že jde se Škodovkou zahrát stejně dobře dobrá hra jako top tier jako low tier. Tak, je to teda malinovka, já jsem se rozhodl, teknu tady mid, že zkusím potrápit jejich TDčka, který budou na balkonku. Jejich TDčko s názvem T77 Heavy Tank, jsem tam teda objevil, dal jsem mu tam jednu sneaker ránu do věže, což byla teda dost šťastná rána, ještě ze třetí osoby jsem to tam prostě tak jako zkusil jenom a ono to tam padlo, jako měl jsem celkem úsměv na tváři po té ráně, ne, že ne. No a nabím si klip, ten klip nabíte já se teďka nejsem jistý kolik, myslím, že nějakých 16 nebo něco takového sekund, což není zas tak moc. A využil jsem ten čas k tomu, abych přerotoval sem k tomu větrnému mlínu, kde se krásně takhle budu moct spotnout a střílet tu T77. První rána track, druhá rána trek bez damage, třetí rána damage, takže proměněný 3 ze 3, ale jenom dvě dali damage, což není takový big deal. a já si teďka přebiju a musím vymyslet, na koho teďka najet. Přemýšlel jsem, jestli jet pomoc tady těm hevinám vlevo, anebo se začít pomalu vracet. Rozhodl jsem se, že si tady pojedu rozhéčkovat tu husu, 466 nebo kolik to bylo héčkem do boku. Um, husa je prostě totální farma. Tady ten tank, ta M6, E2, E1, xp nebo jak se to jmenuje. Máte na boku asi 40 nebo 50 mm, cokoliv, co má aspoň trošičku dobrý héčka, tak jste prostě strašná potrava s tím exp -čkem. Uh, nemyslím si, že to je nějak jako dobrý, nebo tady ta vlastnost, že to EXP-čko jste schopný fakt se vším rozebrat hečkama do boku, ten stroj strašně jako degraduje. No a tady jsem měl Tunnel Vision, já jsem mohl dávno střílet do někoho jiného, ale viděl jsem tam Škorpiona. A uh, já samozřejmě, jak jsem v garáži říkal, že hrajte pro hečka, protože mají dobrou alfu a dobrou pene a uh, jsou schopní vám dát hodně damage. -e. Tak to sice jo, ale tadyhle to byla určitě chyba, protože já jsem mohl jít uh, řešit právě uh, třeba to čínský TDčko nebo tu Škodovku uh, mnohem dřív. A takhle jsem dal jenom jednu ránu do toho Škorpa, nabím a teďka v podstatě za prvý jsem v hodně špatný pozici, za druhý jsem neměl prostě co dělat. Takže pademka, uh, já jí dávám trek na uh, přední kolečko, retrack, no a tady samozřejmě chlapec to má spočítaný. Uh, to síla toho dělá, těch dvě a půl sekundy interklip, uh, s tím, prostě to dělá strašně dobrý, hrozně příjemně se s ním hraje. Je to s ním úplně samo, já jsem, uh, přijde mi to jako jedno z těch, asi nejlepších, nebo jedno z těch rozhodně lepších děl uh, na devítkových metkách. Na devítkových metkách možná, rozhodně, rozhodně asi nejzajímavější a nejlepší zásobník z devítkových medek, když nad tím tak přemýšlím. Ten standard má autodeloader, ten se hraje uh, trošku jinak a pak tam vlastně už není moc devítkových zásobníků uh, v těch tří, co se týče medek, je tam, je tam baťák, což, jako, tch, to je nebe a dudy, baťák a tady ten stroj. Pak tam je Alien, T-54E1, což je tank, který má extrémně vysoký DPMK a OP spotřebáky, ale zase nemá pene a nemáte ani héčka a uh, Alien má jenom 270 pene na goldu což není vůbec moc a uh, hodně často právě v desítkách se s Alienem hraje hrozně špatně, protože vy kolikrát opravdu nemůžete nic dělat uh, právě skrze to, že nejste schopný probít ani těma goldama, což se škrovků nehrozí. Tak já jsem se tady trošičku zakecal, každopádně uh, k té bitvě, teďka ending, dostali jsme se do uh, toho úplného late gameu, kdy tady fightím super perishinga, uh, padly tady nějaký killy, nějaký damage, no a co jsem já neudělal. Já jsem fakt úplný. Já nevím. Já mám někdy totálně jako zkraty v mozku a, a možná jste si to všimli. Já jsem teďka jel a naramoval jsem toho pershinga. Ten pershing mi dal jednu a alfu 225, to znamená, že já jsem se hrol, uh, naramoval třeba za 300 nebo za 200 pade něco takového. Prostě úplně zbytečně jsem se naramoval. Takže teďka mám 230 hápek a... Uh, Celá tady ta bitva stojí a padá na tom, jestli on si rolne tu další ránu. Já teprve dobijím klip. Dávám první. Dávám druhou. A samozřejmě on si rolne. Takže tady jsem úplně zbytečně tím ramem uh, trounul ještě jednu ránu. Nedá se nic dělat. Jako byla to jenom jedna rána. Bylo by tam ne 5-3, ale třeba 5-6. Ale mohla být ta bitva lepší. Je to úplně zbytečný jenom protože jsem... Uh, bez tě naramoval Super Pershinga. Já jsem podcenil ramovací schopnosti Super Pershinga, přece on tam má ten přestavný pancíř, je celkem těžkej. Super Pershing jako není stroj, který chcete úplně ramovat. Každopádně myslím si, že to byla hodně pěkná bitva, bylo to MK kalibr 5350 damage, 1000 asist. to znamená skoro 6,5k kombi, uh, bylo to 1518 base v osmičkách, jako top tier. 1518 base exp byly pěkný base expy i v desítkách, Tady to bylo v osmičkách, což je, což je hodně příjemný. A uh, měl jsem z tý bitvy teda. Celkem Celkem uh, dobrý feeling. Byla to zároveň nejlepší bitva, kterou jsem s tím studem zahrál z těch 50 bitev, pokud se nepletuje, jo. 5300. Takže tohle to by byla Škodovka. Za mě, a já doufám, že mi dáte za pravdu. Rád bych ještě jednou podotkl, že uh, Tier list tady těle těch těch tří devítek, který tady dělám, tak je to velice subjektivní. Uh, tak snažím se být objektivní do jistý míry, ale uh, třeba u té škodovky úplně objektivní být nemůžu, protože uh, za mě, mě se s ním fakt hrálo asi úplně nejlíp ze všech devítkových medek, který jsem zatím hrál, teďka za poslední dobu. Což musí aspoň aspoň trošku být zákonitě trošku tím tankem. Pak taky samozřejmě asi tím, že jsem uh, hodně velký milovník zásobníků a je to na ten playstyle, který mě opravdu vyhovuje, ale já Škodovku musím dát do S, s plus úplně, S úplně, čistým svědomím uh, je Škodovka S plus a jenom málo devítkových medek se jí uh, dle mýho rovná. Takže Škodovka, uh, úžasný stroj, uh, pokud, uh, pokud, vás čeká v linii na TVP, tak rozhodně doporučuju uh, zahrát, nepřeskakovat. Jako u jiných devítek, ale jako tohle to už je hodně subjektivní, to co teď řeknu, ale jako hodně devítek uh, přijde mi Škodovka tier to tier lepší než TVP. Je pravda, že Škodovka a TVP se úplně nedají srovnávat, protože TVP má o dost jiný intraklip, uh, má ještě čtyři rány v klipu, celkově ten stroj se hraje trochu jinak, uh, protože ten zásobník je nadizajnovaný jinak. Ale uh, je vtipný, že se můžeme podívat, já mám za 50 bitev se Škodovkou prostě 3-4 a za 400 bitev s TVPčkem 3.3, což jsou plus minus stejní staty, ale TVPčky od tier wage. Nevím, jestli to něco vypovídá. Každopádně Škodovka, úžasný stroj. Snad se vám videjko líbilo, snad vám tady to videjko trošičku se Škodovkou pomohlo. Samozřejmě můžete do komentářů napsat, co si myslíte o tady tom stroji a případně, jestli se mnou souhlasíte se zařazením do tier listu. A, a taky tam můžete hodit třeba nějakou svoji předpověď, jaký stroj se objeví dál v tady té sérii. Já vám moc děkuji, že jste koukali, snad to videjko někomu pomohlo a vidíme se uh, zítra u dalšího dílu z, uh, tady té série, jak na devítky. Mějte se zatím moc pěkně a čeho čau. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.